V září proběhnou v České advokátní komoře volby. Dovolte mi, abych vám představila Michala Žižlavského, který kandiduje do představenstva. Michal chce v následujícím volebním období bojovat za silnou a nezávislou komoru. Zde jsou jeho priority. Michale, prvním bodem vašeho programu je moderní justice. Co si pod tím představit? Především justici bez úřednické arogance. Justici, ke které patří advokáti, stejně jako státní zástupci a soudci. Možná vám to přijde jako banalita, ale od samého vstupu do soudní budovy nemáme rovné podmínky se státními zástupci. Sundáváme si opasky, zouváme boty, prohlížejí nám aktovky. Veřejnost nás pak logicky vnímá jako jakýsi podezřelý element. Plošné prohlídky advokátů jsou nezákonné, komora musí mít sílu to řešit. Vnímáte tedy jako hlavní problém prohlídky advokátů? Samozřejmě ne, to jsme jen u vstupu do soudní budovy. Důležité je, co se odehrává uvnitř. Moderní justice, to je profesionalizovaná justice. Není možné, aby právní služby poskytovaly osoby bez příslušné kvalifikace, takzvaní vinkláři. V řízeních před soudy mají zastupovat advokáti. Tomu se říká advokátní proces. Zahraniční zkušenosti ukazují, že advokátní proces zrychluje řízení a přináší předvídatelná soudní rozhodnutí. Prosazuji jeho začlenění do nového civilního soudního řádu, který se připravuje. Poskytujete právní pomoc lidem a korporacím, a to i tehdy, když se dostanou do rozporu se zájmy státu. Cítíte respekt veřejné moci k roli advokátů? Státní moc dnes využívá různé záminky a rozšiřuje státní slídilství. Policie si usnadňuje práci a takzvaně rybaří. Hledá důkazy v důvěrné komunikaci advokáta s jeho klientem. Ukazují to domovní prohlídky advokátů, kterých se povinně účastní zástupce komory. Snaha prolomit advokátní mlčenlivost je v řadě případů nezákonná. Takže k vaší otázce ne, necítím dostatečný respekt veřejné moci k postavení advokáta v právním systému. Můžeme to změnit, potřebujeme k tomu ale silnou komoru. Jak chcete docílit silnější komory? Musíme prostě změnit styl komunikace. Nesmíme se bát používat rázné prostředky na obranu našich zájmů, včetně médií. Jednotlivec se brání těžko. Musí to být komora, která použije svou koncentrovanou sílu proti každému, kdo zpochybňuje právní stát a roli advokátů v něm. A to je to hlavní, co chci prosadit. Sebevědomé a důsledné vystupování představitelů nejsilnější právnické profese.